Aha, videa z Minecraftu. A dneska si zahrám prostě klasický Minecraft. Vydal bych se... Nevím... Třeba... Já nevím, je to prostě dům na stromě. Ale nechci nějak blízko u toho spavnu, aby to bylo zajímavější. A to bude na části. Já si dneska najdu území, postavím dům a pak prostě budeme proskoumávat kejvky, udělám si nějaké věci teď a prostě nějak tak, no. Mám druhý video, takže můj kanál je tady já s dlouhým T a s dlouhým A, no, na začátku, 99, kdybyste nevěděli, jo, tady až 99, tak vám to řeknu. A chtěl bych najít nějakou vesničku nebo něco, jestli tady bude někdo poblíž. Takže já najdu místo a ozvu se vám. Takže jo, trošku jsem se rozjel, že jsem zapomněl, že to mám stopný na téhle blbosti a teď jdu prostě jest. Takže čau, uvidíme se za chvilku. Tak jo, už jsem se najedl, tak se přišlovám židlu, tak jsem se najedl, mě, o, řízek s bramborem. Bramborovým salátem. Mňamka. A tak asi bude vycházet skoro každý den jedno video, dvě. Jedno video každý den. Každý den jedno video. Takže super. Ty vole. Teď hasil aspoň torček. A já vám když tak za chvilku, nebo prostě pošlu můj bratrancovo YouTube kanál a sestřenice TikTok. Takže já vám to řeknu na konci videa, takže se těšte a dejte mi určitě odběr. Fakt mě to potěší a jo mě. Jako... To jsem očekal, wow, ale jestli není něco zatím, že? Není. Takže určitě je to taky potěší jak mě. Takže prosím, dejte mi odběr. Prosím. Pomůže nám to. Tajím, mě taky. A ocením vašu snahu. Že uvidím, že to je takový úplně... blbý, jak bych řekl. Nechci vás uražit, ale prosím dejte mi prostě like, ani ne. Takže. Sekírku. Já chci být. Zkuste tipnout klidně. A nic, un like. Na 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 na.
na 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 Takže jo. A budu natáčet tady graffiti a prostě dáme to na díly. Takže těšte se. Já zase nechci dělat dvouhodinový video, hodinový. Takže. A zkuste. Je to sprostá písnička, ale zkuste to. Karanténě. Je tam takový typek, pomalovaný a ukazuje oba dva fakáče. To je v karanténě. Úplně dobrá skladba, hej. To bych vám opustil. Ale měl bych číslo, kdybych vám opustil. A právě to nechci, já chci prostě natáčet. Že jako mě to začalo najednou bavit. A nevím, co s tím dělat, abych mohl přestat. Jako... Vůbec, krafting table, tak. Krafting, nějaké schodky vede. Opikáda prostě není mrzí, je to stopárnýkrát, že je to občas mladý, že smrčí. Pak víme, že rejstři, kamery, vidí infra, takže si lidi mindá. Papelapexence. Musí středu si kutit. Hladr. Brněnské krve. Tak pojď mi hladr. Tak za mě to s ním debil. Já jdu najít ovci. Takže čau, já to... Ahoj lidi, vítám vás zase zpátky. Našel jsem tu postel, teda ovku. A položil jsem teď, umám tady 4 pece. Takže super. Ani jídlo jsem si teď nesehnal, sorry. Dobra se, chruchtíku. Jo. Senka se pak můžem jít nakouknout. Jo, půjdem. Máme náš barák. Na 4 železa, jak jste si všimli. Uhlí nemám. Třeba plicval na torčky, tak třeba tam dal.
Pojď! Pojď! Kora lidi. Já už myslel, že to bude. Ach jo. Aha, mám hodit to uhly. Takže jo. A jdem se napapát. Jupi! Já už se těším. Uka. Natáčení. Jo. YouTube obírat, ale chtěla, že tam chtěl jsem dát. Tak, sorry. Ty vole, já dostal k němu zpítku, hele. Ok, tak. Počkejte. To nejsou to. To nejsou nějak naspeedovaný prostě. No, nic já potřebuji. Takhle. Takhle. No, dali bychom to, víš? Já už to tady nemusím skorbat. Au, bolelo to. A budou, ještě budou vycházet videa, jak Stavek byl v Minecraftu. Ale tak často to nebude vycházet. A ty grafity a toto. Můj YouTube kanál je Tadeáš 99. A já to takhle nechám, že už to vypnu, už natáčím 12 minut, takže druhou sérii uděláme, takže čau, se bože mu potom, nejde, takže čau.